Milost vám a pokoj od toho, který je a který byl a který přichází, i od sedmi duchů před jeho trůnem a od Ježíše Krista, věrného světka, prvorozeného z mrtvých a vládce králů země. Jemu jenž nás miluje a svou krví nás zprostil hříchů a učinil nás královstvím kněžstvem Boha svého Otce, jemu sláva i moc na věky. Amen. Text, který bude základem dnešního kázání, je zapsán v Evangeliu podle Jana, kapitola 20. od 19. verše. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před židy shromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš a postavil se uprostřed nich a řekl, pokoj vám. Když to řekl, ukázal jim ruce a bok. Učedníci se zaradovali, když spatřili pána. Ježíš jim znovu řekl, pokoj vám. Jako mne poslal otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim, přijměte ducha svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny, a komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Kdybychom chtěli poznat, jaký je účel a smysl Kristova vzkříšení a chtěli bychom to poznat třeba z modliteb věřících nebo i ze zvěstování církve, tak možná bychom upadli do přesvědčení, že tím Účelem Kristova vzkříšení je naše osobní spása. Tedy ten benefit, že my jsme spaseni, že se můžeme těšit na setkání s pánem a máme vlastně ten věčný život v kapse. Děkujeme Kristu, že za nás zemřel a že vstal z mrtvých. A ano, čteme to i v písmu. Že byl ukřižován pro naši spásu a vzkříšen pro naše ospravedlnění. Jenomže to není to jediné a možná ani nejdůležitější. Zde není ten cíl. Kdybychom se ptali po tom cíli, tak možná bychom těch cílů našli víc, ale dnešní texty nás vedou k jednomu. Že tím cílem je být pro Boha kněžími. Jak to v tom slavnostním úvodu ke Knize Zjevení říká Jan. A říká to tam tak jakoby bez děky. A samozřejmě, když o Kristu tvrdí, že nás miluje a svou krví nás obmil od hříchů a učinil nás královským kněžstvem. Boha svého otce. Tím textem jsme dnes otevírali naše dnešní bohoslužby. Takže, ano, obmil nás od hříchu, ale učinil nás královským kněžstvem svého otce. To je možná jeden z těch méně zdůrazňovaných cílů: To, že jsme královským kněžstvem. Ten termín není vlastně Janovský. Jan ho nevymyslel, převzal ho z textu druhé knihy Mojžíšovi, kde v 19. kapitole čteme, jak hospodin připravuje svůj lid na přijetí zákona. Mojžíš má lidu vyřídit. Nyní tedy budete-li mě skutečně poslouchat a dodržovat mou smlouvu, budete mi zvláštním vlastnictvím jako žádný jiný lid, třeba, že má je celá země. Budete mi královstvím kněží, rodem svatým. Tak není to přímo královské kněžstvo, ale je to království kněží. A je to podivné, že tenhle ten termín království kněží není nikde vysvětlen a objevuje se až v té modifikované podobě u Jana, No, a tím se také otevírá různým vysvětlením, různým interpretacím, jimiž se nechci nějak podrobně zabývat, protože k jednomu jasnému vysvětlení nás ty dnešní texty vedou, respektive ten jeden konkrétní text, který jsme četli před chvílí z Janova evangelia. Co tam vlastně Ježíš říká? On jim říká: Pokoj vám. A potom je tam, jakož mne poslal otec, tak i já posílám vás. Potom na ně dechla, řekl jim, přijměte ducha svatého. A pak je ta věta, která mi přijde jako velmi zásadní. Čtu to z kralického překladu. Kterým školy odpustili byste hříchy, odpouštějí se jim. Kterým školy zadrželi byste, zadržání jsou. To je pozoruhodná výpověď vzkříšeného Krista. Odpouštění a neodpouštění hříchů je na tomto klíčovém místě a uvědome si, že to je opravdu klíčové místo v celém tom Janově Evangeliu, v jeho závěru, vlastně ve finále. Tím jediným úkolem, který byl učedníkům svěřen, v synoptických evangelích máme jiné závěry, ale Janovo evangelium má tento závěr. Potom je tam ještě ten závěr v té připojené kapitole, ale ten už je určen jenom Petrovi. Pasmé ovečky, pasmé beránky. Takže jakoby ideové vyznění, celkové ideové vyznění celého toho evangelia ústí do toho, jako neposlal otec, tak já posílám vás. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Takže je to skutečně ten hlavní cíl a účel vzkříšení umožnit učedníkům, aby pomáhali lidem kolem sebe vyrovnat se, anebo naopak se nevyrovnat s problémem viny. A odcizení. No, když se podíváme na své životy, tak mám pocit, že tomu tak není. Ale ten text, ten k tomu jednoznačně míří: Máme tak konat pod vlivem působení Ducha Svatého. Proto je v tom Janově evangeliu tak divně, jako by Jan nevěděl o skutcích, ta scéna, kdy dechl. A řekl: Buď to přijměte, nebo přijmete Ducha Svatého. Tam záleží na tom, jak si to překladatel přeloží. Nebudete tedy odpouštět hříchy svévolně, podle svých kritérií, podle svých sympatií či osobních preferencí. Nýbrž budete to dělat tak, jak na vás bude působit Duch Svatý. Je to tedy pokračování toho, co konal sám Ježíš. A právě Janovo evangelium tuto kontinuitu působení Ježíše a učedníků velmi zdůrazňuje. Ale ono ji zdůrazňuje i synoptici, tak vidíme třeba v Lukášovi, že to krásně potom přechází do knihy skutků. Tak jak odpouštěl či neodpouštěl Ježíš? Pro mě je doslova vzorová scéna popsaná v 8. kapitole Janova Evangelia, kdy před Ježíše přivedou hříšnici přistiženou při cizoložství. Podle zákona má být ukamenována. Z Ježíšových úst nejprve zazní slova určená soudcům, kdo z vás je bez hříchu, první hoď po ní kamenem. A když se všichni zahambeně anebo naštvaně rozejdou, tak osloví Ježíš ženu. Ženo, kde jsou ti, kdo na tebe žalovali? Nikdo tě neodsoudil. A pak řekne tu pro mě tak zásadní větu. Ani já tě neodsuzuji. Jdi a už nehřeš. Soudci Neodsoudili ženu protože měli máslo na hlavě. Nikdo z nich si netroufl svým hodem dát na je ve Ježíš ji neodsoudil proto, že byl plný soucitu, porozumění a milosedenství. Kdo vyjadřoval v plnosti boží vůli? Soudcové? kteří jsou se královskými kněžími, protože ten výrok z exodu platí i pro ně. Podle zákona vynesli rozsudek smrti a chtěli ženu ukamenovat, nebo o tom alespoň mluvili, anebo ten, který je vtěleným logem, slovem, zdrojem života a zjevovatelem Boha, a který řekl, ani já tě neodsuzuji. Co je víc v souladu s Božím srdcem? Jaký postoj? Řečnická otázka, na kterou není třeba odpovídat. Komu vlastně Janovský Ježíš předává pravomoc odpouštět či neodpouštět hříchy? Všimněte si, že zde pomíjím to, co je v synoptických evangelích o tom rozvazování a svazování na zemi a na nebi. Nechci se do toho teďka zapletat. Zůstaňme pořád ve světě. Janova evangelia. Komu to tedy tu pravomoc předává? Tak jsou to jen učedníci? A potom případně i ti, kteří na základě principu apoštolské posloupnosti přijali kněžské povolání skrze vzkládání rukou a pomazání olejem, jak tomu věří mnohé církve? Neboli jsou to jen klerici? Domnívám se, že na základě nejenom Janova evangelia, ale i těch dalších textů Nového zákona, skutku, epištol, tu pravomoc odpouštět či neodpouštět hříchy máme my všichni. Tedy nejenom klerici, nejenom ti učedníci a ti, kteří případně z nich nějak zešli. Na mátkou pisatel prvního listu Petrova oslovuje své adresáty, křesťany rozptýlené po obrovském území Malé Azie a říká jim, i vy jste živými kameny, z nich se staví duchovní dům, abyste byli svatým kněžstvem a přinášeli duchovní oběti, milé Bohu, pro Ježíše Krista. Oni jsou tedy svatým kněžstvem. I my jsme svatým kněžstvem. Právem se zde mluví o všeobecném kněžství věřících. Všichni přinášíme duchovní oběti díků a chval, ale všichni se také podílíme jako kněží na onom odpouštění či neodpouštění hříchů. Na onom vyhlašování milosti. Už jsem nadhodil otázku, na jakém základě hříchy odpouštíme či nikoli. Každý teď musíme se stoupit do svého vlastního srdce, protože ve svém vlastním srdci nalezneme toho, kdo lidem přináší buď zákon a soud, anebo milost. Nedávno jsem kázal ve sboru o hříchu a chtěl jsem zdůraznit, že vnímání hříchu jako jakéhosi soupisu nedovoleného jednání je nebiblické a trochu dětinské, neboť hřích je termín mnohem komplexnější. A Vždycky dám nahrávku kázání, aby ta nahrávka byla trochu zajímavá pro ty, kteří se na ten záznam dívají, tak tomu vždycky dám takový trochu provokativní název. A tady tomuhle kázání jsem dal název Je sex před svatbou hřích? Mimochodem o sexu před svatbou jsem tam skoro vůbec nemluvil, ale ten titulek přilákal stovky posluchačů, což jsem měl radost. A Zvláštní je, že s některými z nich jsem mluvil a oni vlastně, někteří, vůbec nezaregistrovali, o čem mluvím, jenom urputně hlídali, jak odpovím na tu otázku, zda je sex před svatbou hřích, či nikoli. A zvláštní bylo, že každý v tom kázání slyšel, co chtěl slyšet. Přestože já jsem tam tu odpověď nedal a... Díky tomu kázání jsem se také bavil s několika lidmi. Někteří mě obvinili z liberalismu nebo dokonce z toho, že ohrožují mravní formování mládeže, přestože jsem to tam opravdu neříkal. Ale díky té nahrávce jsem se také s mnoha křesťany bavil o samotném sexu před svatbou, čili o tom, co už není v tom kázání. A na těch rozhovorech mi přišlo pozoruhodné, jak byli ti lidé. Tvrdí, nemilosední. Mladým lidem hlavně nedovolit žádnou intimitu. A když k tomu dojde, tak je to hřích. A já jsem na to hleděl tak trochu s údivem a říkal jsem si, co pak, oni nebyli mladí? Oni nebyli zamilovaní? A teď se ocitají v pozici soudců, takových všeobecných soudců a nechtějí odpouštět. Nechtějí odpouštět něco, co je v rozporu s jejich etickými kritérii, řekněme, nebo morálními kritérii. A teď si představte, že těmhletem lidem nám říká Ježíš, komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny, komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. To moc lidí odpuštěných hříchů mít nebude jestliže my křesťané jsme tvrdí a nemilosrdní. A já už slyším spoustu takových řečí, vždyť by to bylo laciné a je to pohrdání, nevím čím, a je třeba vést mladé lidi k nějaké svatosti a čistotě a tak dále. A přemýšlím nad tím, jestli činila pokání ta žena přistižená při cizoložství, jak ji přivlekli před Ježíše a chtěli kamenovat. Kterou Ježíš neodsoudil. Možná činila, ale řekl bych, že až potom. Že až potom se v ní něco změnilo, něco pohnulo. Že vlastně to neodsouzení, to odpuštění teprve zjevuje Boží srdce. Zákon, soud Boží srdce nikdy nezjeví. Řekl bych, že duch Kristův je svatý především proto, že je jiný, odlišný od těch všech náboženských tvrdých duchů. Že přináší milosedenství tam, kde si to nikdo nezaslouží, protože milosedenství si nelze zasloužit. A to ani pokáním ani modlitbou. Ve scéně, kdy se Ježíš ukáže učedníkům po vzkříšení, se nápadně často mluví o jeho ranách. On jim řekl pokoj vám, když to řekl, ukázal jim ruce a bok. A potom textu následuje ještě ta scéna s nevěřícím Tomášem, kterému řekl polož svůj prst sem, pohleď na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku. My někdy uvažujeme o kristových ranách jako o znameních, díky nimž nám je odpuštěn i ten předmanželský sex. Teď to myslím metaforicky. Čili těmi ranami jsme uzdraveni, těmi ranami jsme vyhojeni. A co když ty rány, a teď mluvím za trochu metaforicky, jsou stopy po hřebech a kopí, jež mu znovu uštědřujeme, Právě svým sudičstvím, svou tvrdostí, nedostatkem milosedenství a neodpuštěním. A co předáváme světu okolo sebe? Evangelium, dobrou zprávu, radostnou zvěst o odpouštějícím Bohu? Předávat ji můžeme jediným způsobem, tu radostnou zvěst, tím, že sami odpouštíme. A nebo předáváme zákon, tvrdost soudu a opět jediným způsobem naším vlastním neodpuštěním a tvrdostí. Bratři a sestry, já jsem přesvědčený o tom, že Kristus vstal z mrtvých proto, aby se zde na zemi dál odpouštělo. Ne, aby se odsuzovalo. Na to nebylo zapotřebí, aby Kristus vstával z mrtvých. Toho tady bylo vždycky dost. A my jsme kněží ne za účelem proklínání a odmítání, ale žehnání a přijímání. A přece je v naší kompetenci podle toho textu, který jsme slyšeli, i neodpouštět. Jenže komu? Teď vám řeknu svůj názor. Jsem přesvědčen, že nemáme odpouštět tomu, kdo se vědomně rozhodl pro zlo, kdo se vědomně stal jeho šiřitelem, ničitelem a vrahem. Abych byl úplně konkrétní, nelze odpustit Hitlerovi a Stalinovi. Dnes nelze odpustit Putinovi a jeho kamarile, protože to zlo je šíří, je esenciální, to je skutečné zlo. To není omyl, to není svedení, to není jiný, jiný názor, to je zlo. Nelze odpustit propagandistům zla na sociálních sítích, kteří svádějí hloupé davy tenat lži nelze odpustit populistickým politikům, kteří říkají zlu dobro a dobru zlo, kteří převracejí ty hodnoty tak, že vznikne zmatek a lidé nevědí, co je dobro a co je zlo. Nelze odpustit vládcům, kteří zničili morálku obyvatel vlastní země za všechny tyhle ty dňáblovy pacholky se ani nemodlím. V Bibli máme několik proklínacích žalmů. Komu jsou určeny ty žalmy? Kdy je máme vyslovovat? Jsem přesvědčen, že je to právě tehdy, kdy se setkáme s takovým zlem, které nelze napravit. A tím nevynáším nějaký konečný soud nad těmi konkrétními lidmi. Konečnou instancí je vždycky hospodin, který jediný může s definitivní platností odpustit nebo neodpustit. Ani naše odpouštění či neodpouštění nikdy nesmí být zbrklé. Nikdy nesmí být svévolné. A mělo by být vždycky vybojováno v kontextu s Kristovým křížem a s Kristovým dílem. Dotkněme se Kristových ran, vdechněme znovu jeho ducha a pak teprve přistupme k lidem kolem sebe s odpuštěním anebo s modlitbou hospodine zvyrážej mu zuby tak jak se modlí místa. Naše odpuštění má přicházet nejprve k těm nejbližším, k těm, které máme kolem sebe, k našim dětem, k našim rodičům, k našim sourozencům, vnoučatům, potom zde k sourozencům ve sboru. Má přicházet k sousedům, má přicházet na pracoviště, má přicházet do veřejného prostoru, my o tom nemusíme nikomu vykládat, ale máme odpustit. A možná, že se potom kolem nás rozlije jakoby úplně samozřejmě ten Kristův pokoj, s kterým Kristus do té místnosti s učedníky vstoupil. A třeba konečně v Krista uvěří i ti, kterým tomu dosud bránila naše tvrdost a naše neodpuštění. Amen. Povstaneme k modlitbě. Otřenáš, chválím tě za slovo, které jsi nám dnes dal slyšet. Uvědomuji si, jak je těžké naplnit ten tvůj úkol, příkaz. Být tím, který přináší odpuštění nebo odpuštění. Díky za to, že jsi nám dal svého ducha. A tak prosím, dej nám odvahu, abychom toušili potom mít i ducha rozlišování, abychom dobře viděli, co se děje, abychom nebyli lidi přemýšlet. A prosím, pane, dej nám odvahu odpouštět těm, kteří jsou kolem nás, těm, kteří nás zraňují. A dej nám také odvahu stát jasně proti tomu, kdo porušuje tvůj zákon, kdo se staví vědomě proti tobě. Tady buď chvála, že v Pánu Ježíši Kristu je i toto možné. Amen.